Chápu, že na recenze notebooků na tomhle kanále nejste úplně tak zvyklí, ale když se objeví něco, co vyčnívá z řady, třeba jako právě tenhle ten ROG Zephyrus G14, rozhodně jsem se mu chtěl podívat na zubek. Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u další recenze. herní notebooky má asi většina z nás zafixované jako náhrady desktopových řešení s hodně slušným výkonem, obrovskými rozměry a ne moc pěknými šasy, váhou třeba 3-4 kg, prostě něco, co radši necháte ležet doma na stole, než abyste ji táhali každý den sebou v batohu. O to víc mě překvapilo, když ROG, jako čistě herní podznačka Asusu, přišel na trh s řešením, které na první pohled vůbec nevypadá jako herní, ale jako noťas, který se nemusíte bát sebou vzít ani na pracovní schůzku, aniž byste vypadali jak někdo, kdo žije dva životy. Jeden distinguovaný v rálu s kravatou a ten druh jako gamer, nadopovaný Red Bullem do brzkých ranních hodin. Po designové stránce ten notebook totiž vypadá hodně seriózně s hliníkovým šasy a váhou kolem 1,7 kg. Roto rozhodně žádné uchotačky nebo popruh batohy fakt neutrhne. V designu šel Asus navíc ještě o kus dál a pokud se rádi odlišujete od okolí, můžete šáhnout po verzi s anime Matrix displejem, která jde právě do prodeje. To je takovýto girkování právě tady na zadní straně, které má v sobě ukryté diody a můžete ji využít pro prosté zobrazení obrázku nebo podobně jako v mobilech na Always On režim zobrazující aktuální čas, zbývající kapacitu baterky a nebo třeba nový e-mail. Možností je spousta, no a všechno si bez problémů nastavíte v aplikaci Armoury Crate, kterou ROG používá třeba i u svých motherboardů pro aktualizaci ovladačů, nastavení větráků, aurasinků a tak podobně kde ROG rozhodně spojilo příjemné s poznáte po otevření, když výko svým přesahem nadzvedne záda notebooku mírně ze stolu. Díky tomu se pak celý spodek lépe chladí, ale hlavně se dostane vzduch do nasávání větráků. Sekundární výhodou je potom mírné naklonění klávesnice směrem k uživateli pro lepší psaní. Tady jsem narazil asi na největší nevýhodu celého notebooku a to je klávesnice. Pominuli design klávesnice, která zrovna tak úplně nepůsobí prémiově, Vadilo mi nejvíc rozložení v podobě malého entru, malého levého shiftu, tlačítka print screenu nepochopitelně vedle mezerníku, no a celkové podsvícení, které by mělo ve tmě pomoci najít tu správnou klávesu. No, ve skutečnosti ale svítí tak, že znaky na klávesnici od sebe jen těžko rozeznáte. Druhou výtku mám k umístění portu. Chápu, že výduchy větráků někde být musí. Tedy, oni jsou na vrchní straně i na té spodní straně. Ale boční výduchy zabírají přesně to místo, kde bych ocenil většinu portů. Ty jsou bohužel umístěné hodně dole, a tak se vám v prostoru, kde manipulujete třeba myší, tak se vám ty kabely prostě dost pletou. Naopak, kladně hodnotím jejich počet. Dvakrát USB-A ve verzi 3.2, HDMI, jack na audio a dva USB-C porty, ovšem bez podpory Thunderbolt 3. Levý z nich je aspoň s podporou DisplayPortu, včetně nabíjení, no a ten druhý, ten je pak právě jenom pro dobíjení nebo přenos dat. Jediné, co by vám tak mohlo chybět, je podpora SD karet. Ta ovšem začíná být poslední dobou u menších notebooků tak trošičku vzácností. Touchpad, ten je velký tak akorát a využívá maximální možnou plochu spodní části notebooku bez dedikovaných tlačítek, která by jeho plochu zmenšovala. Na kancelářskou práci tím pádem ideální řešení. Na hry chápu, že by to nikomu mohlo vadit, ale většina hráčů akčních stříleček stejně v drhivé většině zapojí externí myš. A to jsem vlastně ještě nezmínil, že v zapínacím tlačítku je blesku rychlá čtečka otisků prstů, na levodní pak 40 tlačítek pro ovládání zvuku a spuštění právě Tý aplikace Armory Crate. Číslo 14. Z modelů neznamená nic jiného než velikost 14 palcového IPS display v rozlišení 1920 na 1080, což je naprosto dostačující na takto velké obrazovce. Pokud nepotřebujete grafický výkon o jednoduché zobrazování nad tím pádem šetření energie se stará vestavěná Radeon grafika. Naopak plnou nálož ve hrách, renderování videa a tak dále, to má na starosti zase Nvidia 2060 Max Q. 4 k už by asi bylo na tuhle kartu nejspíš moc, ale při Full HD jde prostě všechno plynule. Navíc jeho matná úprava zabraňuje odleskům a díky 100% pokrytí sRGB spektra vypadají prostě barvy úplně skvěle. Na to se vám ani neřekl o tom, že display je 120 Hz s podporou FreeSyncu s nedávno přidanou podporou této technologie NVI takže všechno vypadá dokonale plynule. Jiné, co by vám možná mohlo na monitoru vadit, je trošičku slabší maximální jas, ale stejně na sluníčku většinou stejně většina z nás nehraje, no a absence kamerky pro videohovory, to už by vám právě vadit mohlo, protože to se naopak hodí, pokud v dnešní době koronavirové jste často na videokonferencích. Samozřejmě, pokud neplánujete mít na G14 hry, pokud je tam neplánujete pařit, existuje ještě jedna varianta, ta je s 60 Hz ale 2K rozlišením. Co by to bylo za herní noťaz bez pořádně našlapaného hardwareu? Za uplynulých pár let jsme byli svědky neskutečné reinkarnace AMD. Společnost, která byla před pár lety ještě na odpis, zažívá skvělé časy, no a není divu, že Ryzeny si čím dál tím víc nacházejí cestu jak do desktopu, tak právě třeba i herních notebooků. V tomto testovaném notebooku tepe 7 nanometrový Ryzen 7 4800HS, ovšem připlatit si můžete až za Ryzen 9 4900HS. Ten pak doplňuje 16 GB DDR4 a jednotorový úložiště. Ve hrách ukazuje G14 plnou sílu svého hardwaru. Hitman běžel bez problémů kolem 120 fps pořád, Mafia 3 nikdy nespadla pod 60 fps, stejně tak jako Shadow of the Tomb Raider. Samozřejmě, na plný výkon už se docela rozjedou větráčky a G14 se slušně roztopí, ale i při delším hraní, kdybyste čekali trotlení procáků a zpomalení výkonu, pořád všechno jelo na plný výkon. No a to je na tak malý zařízení, kde jsou komponenty fakt nalepený na sebe, s logicky horší propustností vzduchu, co říct. Naopak, při klasické práci větráčky pořád slabě slyšíte, ale máte možnost zvolit i tichý režim, kdy se větráčky prakticky vypnou a na klasickou kancářskou práci s otevřenými pár okny chromu, mail, word a podobně to v pohodě stačí. Po softwarové stránce téměř samozřejmě jistota přibalené Windows 10, což bych vlastně ani nezmiňoval. Pokud bych vám nechtěl říct o balastu, který je přibalen v podobě McAfee. Ten byl tak dlouho otravný se svými notifikacemi, různými bundlovými nabídkami a se jimi definitivně odinstaloval. Výdrž na jedno nabití G14 je v skutku impozantní a samozřejmě hodně záleží, co konkrétně děláte. Pokud z práci hrajete hry, nabíječku si rozhodně sebou vemte. Pokud naopak děláte běžnou kancelářskou činnost, jako odpovídání na maily, psaní verdu, tabulky v Excelu, pár videí z Netflixu či YouTube, vydrží vám nutě zhruba nějakých 8,5 hodiny, což je právě ta jedna pracovní směna. Pak sebou nemusíte tahat docela těžký adaptér a bude vám stačit i lepší USB-C nabíječka jako záloha, kdyby náhodou šťáva došla. Jinak 78W baterie se nabije za 30 minut zhruba na 50% přes dodávanou nabíječku nebo za 45%. Minut skrz USB-C nabíječku. Ta samozřejmě není součástí balení, ale pokud máte po ruce třeba nějakou od nových telefonů Xiaomi, 65W USB-C nabíječku z Power Delivery, jste v suchu, no jak jsem řekl, velkou nabíječku, nechte tím pádem doma. Samozřejmě, pokud budete hrát hry, Neočekávejte, že notebook vydrží nějak dlouho na batery, anebo že si na baterku zahrajete nějak kvalitně. Jakmile vypojíte nabíječku, výkon drasticky spadne zhruba na nějakých 20 fps v akčních hrách a výdrž se mi pohybovala kolem 1,5 hodiny maximálně. Pro koho je G14 určená a mohu ji vůbec doporučit? No, tak předně potřeba říct, že gamingových noťasů je na trhu spousta. Konkurence je velká a G14 se samozřejmě nesnaží zalíbit cenou. Na druhou stranu nabízí všechno, co potřebujete, jak pro obstojné hraní, sledování filmů skrz slušně hrající čtyři repráčky, tak pro běžnou práci bez nutnosti vlastnit dvě zařízení. Ano, stojí v rozmezí 49 až 56 tisíc, podle zvolené konfigurace. Pokud ovšem nevyužijete Animatrix Display na zadní straně, můžete i docela slušnou částku ušetřit. Nejlevnější varianta G14 bez Animatrix začíná totiž na 35 tisících, no ale já osobně bych lehce připlatil na konfiguraci bez Matrixu v ceně kolem 43 tisíc. Schválně mi napište, co na tenhle ten notebook říkáte vy, a jestli se vám Asus trefil do výběru, jestli dáváte přednost čistě hernímu stroji, nebo naopak hry vůbec nehrajete a stačí vám používám notebook pro klasickou kancelářskou práci. Díky také za případný like či odběr kanálu a čau u dalšího videa.